Dobrý den. V tomto videu bych rád ukázal jednoduchost administrace v redakčním systému iCard. Jediné, co potřebujete k administraci webových stránek, je internetový prohlížeč a připojení k internetu. V této části zkusíme vytvořit aktualitu na webové stránky Daria Beauty. Tak pojďme na to. Kliknu tady vpravo dole na ikonku, abych se mohl přihlásit. Tak, tady je první rozdíl oproti ostatním redakčním systémům. Nepřesměrovalo nás to do žádné administrace, systém pouze ví, že jsem přihlášený a můžu přímo se stránkama pracovat. Najedu si na aktuality, kliknu na tlačítko plus, vytvořit aktualitu, napíšu si název aktuality, doplníme si i krátký popis, klikneme na vytvořit. Stránka je vytvořena a nyní ji můžeme zkomponovat. Vytváření stránek v našem systému je velmi jednoduché, stačí nám na to tlačítko vložit do stránky, takže vytvoříme si velmi jednoduchou stránku, kde bude nadpis. Jakmile dám Enter, nadpis se mi uloží, vložíme si text. Tento text je možné tady dodatečně upravovat, formátovat. Jak můžete vidět, je tu spousta ikonek formátovacích, které mi umožní například text ztučnit nebo vytvořit nové odstavce. Můžeme vytvářet odrážky. A opět mi úplně stačí kliknout mimo a text se mi uloží. V tuto chvíli bychom chtěli vložit obrázek, takže vložím do stránky fotku a kliknutím tady nahrajeme. Jsme nahráli obrázek z disku. Takto jednoduše můžeme vkládat do obsahu stránky další text, další fotky, popřípadě například galerii fotografií, kde si můžu zvolit i více fotek a jenom počkám, až se mi nahrají do stránek. Jednotlivé bloky, které se tady vytvořily, je možné navzájem mezi sebou přesunovat, takže když budu chtít, můžu například fotogalerii takto vzít a přesunout si ji pod fotografii, nebo můžeme vzít nadpis a přesunout ho nad fotky. Jednotlivé fotky ve fotogalerii se dají takto jednoduše mezi sebou přesunovat a přizpůsobit si tak fotky podle svého uvážení. Takže během pár sekund jsme vytvořili jednoduchou aktualitu a můžeme se odhlásit. Výsledkem je následující stránka. V případě, že chcete udělat korekce na vytvořené aktualitě, zase je nutné se vpravo dole přihlásit. Tak, systém nás přihlásil a my můžeme upravovat takto jednoduše. Můžeme doplnit další text. A opět se můžu odhlásit.